My jsme se rozhodli přihlásit do soutěže, protože jako tady máme takhle malý iPody a na tom se prostě ordinace jako sledovat nedá, jo. Je to prostě malý, jo. My se scházíme vždycky úterý a čtvrtek a koukáme na ordinaci, ale vůbec jako na tom fakt je to malý a potichu hrozně, tak ta televize by byla lepší. To chápu, no. To chápu, že zrovna ordinace se na tom sledovat teda rozhodně nedá. A to je jediný důvod? Ale ne, tak jako máme i jiný filmy, my jsme takový bázní a jako večery byli. No, každý pátek si děláme čaj o páté a na tom taky sledujeme různý filmy, no. Každý vždycky přinese nějaký námět, třeba nějaký romantický, to tady třeba Dominik. No. Nebo nějaký občin, třeba Lukáš. Já mám rád Samsonovi. Já hodně erotický. Většinou snaží. Erotický film. Já jsem čekala, jestli se někdo ozve s tímhle tématem. No. A co s tím budete dělat, když vyhrajete jednu televizi? U koho bude? Budeme se na ní koukat. No, budeme se scházet každý den a budeme každý den sledovat televizi. Upevníme naše pouta. To jsem zvědavá, u koho by skončila. Nicméně vám budu držet palce, třeba ji vyhrajete zrovna vy.